Já jsem měla možnost se bienále účastnit jako součást týmu, který připravoval bienále, protože jsem psala text do katalogu, což byla příležitost, které si velice vážím. A měla jsem možnost procházet vlastně Giardini v době ještě před preview, to znamená bavit se s umělci a s kurátory v době, kdy ještě všichni měli vlastně čas a zažít pavilon, který byl úplně tichý, stišený a procházet ho jenom s Dieterem Bognerem a s Adamem Budakem a se Stanislavem Kolíbalem, což bylo skvělé. A vyskytly se taky samozřejmě hlasy, že Stanislav Kolíbal měl reprezentovat Československo nebo Čechy a Česko a Slovensko o mnoho let dřív, s čím se dá souhlasit samozřejmě, ale na druhou stranu si myslím, že je vůbec dobře, že Stanislav Kolíbal ten pavilon měl možnost někdy zrealizovat a pro řadu asi návštěvníků to mohlo být vlastně jako silný zážitek zažít tady tuhletu sílu vlastně nějakého jako postmodernistického sochařství, což bylo jakoby setkání v rámci toho bienále v celku neobvyklé. Co letos se vlastně jako hodně povedlo, tak to si myslím je zvolení toho mezinárodního týmu nebo kurátora zahraničního plus přizvání řady odborníků zahraničních, kteří se podíleli na katalogu, protože si myslím, že ta síla toho umění u Stanislava Kolíbala je samozřejmě neoddiskutovatelná, ale i kdyby to byl sebelepší umělec, tak vlastně se nemá šanci v rámci bienále, v rámci takovéhle velké přehlídky prosadit bez pomoci té sítě vlastně mezinárodních kurátorů nebo vůbec sítě nějakých kontaktů a kontextualizací, které na takovéhle platformě probíhají. Takže si myslím, že to, že pavilon dělal Dieter Bogner, byla jako skvělá volba, že se na tom podílel Adam Budak taktéž. A konec konců i ten zahraniční ohlas toho pavilonu tomu vlastně odpovídá.